Zrak. Zrak je náš nejdůležitější smysl. Zprostředkovává nám kontakt s okolím a až 80% všech informací získáváme právě díky zraku. Oko. Velmi složitý optický systém. Světlo prochází rohovkou, přední komorou a zornicí, která je ohraničena duhovkou a čočkou. Čočka, stejně jako lupa, světlo ohýbá a to následně dopadá na sítnici, kde jsou světločivné buňky. Ty převedou světelný signál na nervový vzruch, který je následně vyslán do mozku. Zkuste se doma zhasnout a po tmě projít trasu, kterou běžně používáte. Jau! Tak jak sami vidíte, bez použití očí to skutečně není ono. Branou do lidského oka je čočka, která na sítnici vytváří zmenšený a převrácený obraz, podobně jako na tomto exponátu. Jak sami vidíte, nejedná se o nic složitého, je to pouze kulová nádoba s vodou. Ale pokud čočka nezaostří obraz přesně na sítnici, mohou nastat dvě možnosti. V prvním případě se obraz zaostřuje před sítnicí. Takový člověk je krátkozraký, vidí dobře na blízko, ale na dálku špatně. A naopak, pokud se obraz po oku zaostřuje za sítnicí, vidí člověk s touto vadou dobře na dálku, ale na blízko hůř. V tom případě říkáme, že je někdo dalekozraký. Oko je tak složitý systém, že paradoxně měl kdysi sloužit jako důkaz, že se nemohl vyvinout evolucí. Ale naopak je to ukázka tvůrčí síly evoluce. Skvělý optický aparát, ale proč ho máme každý dvakrát? Proč vlastně máme dvě oči a obě vepředu na hlavě? Nebylo by výhodnější mít jedno oko vzadu? O tom, jak jsou dvě oči důležité, se přesvědčíme jednoduchým pokusem. V jedné ruce držím pix, druhé víčko, zavřu jedno oko a pokusím se pix znovu zavřít. Jak se mi vidíte, není to vůbec snadné. Dvě oči nám totiž umožňují mít prostorové vidění. Proto mají šelmy oči umístěny vpředu na hlavě, aby mohly správně určit místo, kde se nachází jejich kořist. Podobně jsou na tom i létající dravci, například oči sov, patří k nejdokonalejším zrakovým orgánům mezi ptáky. Naopak bíložravci mají oči umístěny daleko od sebe, více na stranách hlavy, aby měli co nejširší zorné pole a mohli tak reagovat na blížící se nebezpečí. My lidé jsme něco mezi. Pojďme si sami změřit svůj zorný úhel, není tomu potřeba žádné složité zařízení. Stačí natáhnout ruce, dát palce k sobě, dívat se stále dopředu a ruce rozpažit. Palce pomalu přibližujeme k sobě a jakmile se nám oba objeví v našem zorném poli, máme i svůj zorný úhel. U lidí je to něco kolem 170 stupňů. Prostorové vidění může mít významný vliv na přesnost provádění řady našich každodenních činností. Své o tom ví i doktor Václav Salcman, který se zabývá výzkumem toho, jak prostorové vidění ovlivňuje kvalitu sportovních výkonů. V rámci našeho projektu diagnostikujeme úroveň vybraných zrakových funkcí a ve srovnání se sportovním výkonem se snažíme vyvodit závislost mezi úrovní zrakových funkcí, v našem případě prostorovým viděním, a sportovním výkonem. Diagnostiku provádíme pomocí jednoduchého terénního testu pod pracovním názvem Moucha. Pokud zjistíme určité nedostatky, odesíláme po konzultaci s rodiči dítě k očnímu lékaři, který je schopen mu pomoci. Pokud se toto podaří, dítě se vrací potom zpět do procesu tréninku a může podat samozřejmě lepší výkon.
Zlepšené zrakové funkce však nejsou významné jenom pro sportovní výkon. Velmi důležitou roli hrají i v civilním životě dítěte. Například při odhadu auta na přechodu, které se k dítěti přibližuje. Prostorové vidění se vyvíjelo miliony let. Uměle ho dokáží vytvořit například filmaři, kteří v nás umí vyvolat dojem trojrozměrného obrazu pomocí stereoskopického snímání. Potřebují k tomu dvě kamery, projektory a 3D brýle. S těmi si prostorovou hru v kině můžeme dokonale užít.